Něco se vás zeptám. Vypadám jako někdo, kdo jí instantní polívky. Vy jste mi nerozuměl? Rozuměl. No tak mi laskavě odpovězte. Ptám se, jestli vypadám jako člověk, který, když si chce dát dobrou polívku, tak si vezme nějaký zasraný pytlík a zalije ho horkou vodou. Nevypadáte. Tak si tu chemickou brindu odneste a vylijte ji kuchařovi na hlavu. Mohl by si nás pro tentokrát podobných scén ušetřit? Já jsem jenom reklamoval polívku, to je všechno. A fakt není moc dobrá. Celý dětství si nám vařil polívky z pytlíku. Si na to nepamatuješ? Písmenkovou, gulášovou, tak na co si to tady teď hraješ? Říkal jsem ti, že právě proto už nikdy v životě polívku z pytlíku jíst nebudu. Tak já vám něco řeknu, pane. Fakt nevypadáte jako někdo, kdo jí polívku z pytlíku. Vy vypadáte jako zazobaný, namyšlený pražák. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Prosím? Slyšel jsem dobře? Jo, slyšel jsi dobře, čuráku. Postav se! Postav se, ty hajzle! Moment, moment. Vteřinku. No? Já jsem státní zástupce, Kloučku. Víš, co je to útok na veřejného činitele? Nevíš? Dotkneš se mě a jdeš do tepláku. Jdeš bručet. A když budu chtít, nikdo tě už odtamtud nikdy nedostane. Dovolíš? No. Dobře. Tak tohle jsme si doufám vyjasnili. Zapomeň mi na to. Máš svíčkovou z Mladého Bíčka? Čerstvou? Tam se tě, jestli máš čerstvou svíčkovou. No fajn. Tak se vrať do toho svýho kutlochu, brouku, a udělej nám 4 středně propečený stejky. Jako přílohu, zeleninku na másle. Jo, a tady segra bude pro jistotu s tebou. Ty jsi se zbláznil. Ne, jenom mě dohlídneš. Aby nám nenapadlo z nějakého neznámého důvodu naplývat nám do talíře. Na to zapomeň. Aneto, řekl jsem, že půjdeš s ním. Ne, ne, nikam nejdu. Běž. Ne. Státní zástupce. No to je skvělý další případ spravedlnosti v téhle zemi. No, jo, já vím. Prakticky nikoho za nic neodsoudili, páni soudci. Nikoho, ani ty, co vytunelovali miliardy. Podle jednoho soudce jste zločinec, podle druhého jste nespáchali nic. Je tohle nějaká spravedlnost? Ten největší bude jeho? Mně je to jedno.